Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia měl být Tomio Okamura. Nebude. Vysvětlím proč. Když jsme se domlouvali na termínu a hodině vysílání společného po Skypeu samozřejmě, vzhledem k tomu zákazu návštěv, takže po Skypeu, tak věděl, že sněmovna má končit nejpozději v 19 hodin a protože by vysílal ze své kanceláře, potom Skypeu ze sněmovny, měl dostatek času na to, aby se připravil, navečeřel a mohli jsme to odvysílat. Když bylo odpoledne přestávka v jednání sněmovny, mi Tomio Okamura volal, měli jsme spolu docela dlouhý hovor, kde jsem si chtěl vyjasnit některé názory, se kterými vás později seznámím. A tam mi Tomio sdělil, že mají na programu tolik bodů, že si sněmovna před tou přestávkou odhlasovala, že bude jednání sněmovny dnes probíhat až do půlnoci. Kdyby bylo všechno normální, tak by se na ty 2 hodiny mohl Tomio Okamura uvolnit. Jenomže on bude muset při takhle maratonsky dlouhém zasedání sněmovny střídat předsedajícího celé schůze, to znamená, že bude vést tu schůzi a neví kdy, takže tam musí být neustále. Proto se musel z tohoto pořadu omluvit a domluvili jsme se, že tento pořad přesouváme o týden, to znamená příští středu od 20 hodin by ten pořad už měl klapnout. Víte, Tomio je politik a podle mého názoru dobrý politik. A nemůže si dovolit odejít ze schůze jen tak proto, aby přišel k nám do vysílání. Já bych byl rád, ale oni se tam projednávají některé zákony, o kterých se budu zmiňovat, a mám na to i některé podrobnosti od něj, takže on si nemůže dovolit odtamtud odejít a proto tady dneska u nás nebude. Tak psali jste mi již před vysíláním s pořadem, nebo k pořadu Tomia Okamury, jste mi psali maily s dotazy, přišly mi již nějaké SMSky s dotazy. Já na některé z těch dotazů můžu odpovědět, protože jsem to prokonzultoval s Tomiem Okamurou. V první řadě se jedná o to, že jste mi posílali, a já jsem to už viděl, ale taky, protože jsem samozřejmě se zajímám o to dění, hlasování o návrhu Václava Klause mladšího o vypovězení Lisabonské smlouvy. Podle toho záznamu z sněmovního tisku hlasovalo 9 poslanců SPD pro tento návrh. Někteří byli nepřítomní, někteří byli omluveni. Jeden z dotazů od vás, posluchačů, směřoval na Jiřího Kobzu, jak to, že není na jednání sněmovny, když jsou zahraniční cesty v podstatě zásluhou uzavření hranic zakázány. Jiří Kobza je často v zahraničí, proto často chybí ve sněmovně. Je to zřejmě nejlepší zahraniční poslanec nebo poslanec se zahraničními tématy, kterého tato sněmovna má. To uznávají dokonce i strany debil bloku. Jenomže on je také člověk se svými lidskými člověčími starostmi. Přednedávnem se mu narodil druhý synek, malinký, krásný a má doma 4letou dcerku. A manželka měla nějaké komplikace a musela do nemocnice. Já nevím, jestli v současné době už je z nemocnice doma, nebo jestli tam ještě je, ale vím jednu věc, že Jiří Kobza se musí o ty 2 malé děti starat. Vím o tom, že tam byla 14 dní jeho žena a on se staral o několika týdení děcko sám. Je to náročná práce, ještě když tam máš 4letou holčičku. Jiří to zvládal a dokonce si udělal 2 hodiny čas, bylo to v neděli samozřejmě, na náš pořad.
Takže z tohoto důvodu se prosím pěkně pan Jiří Kobza nemohl zúčastnit tohoto jednání sněmovny. Dál. Návrh Václava Klause mladšího na vypovězení Lisabonské smlouvy je podvod na lidi, prosím pěkně. Před 14 dny plus minus nějaký den, nemám to spočítané přesně, aby mě hnidopichové zase nevyčítali, že to nebylo 14 dnů, ale 13 nebo 16. Takže před nějakým časem se nechal Václav Klaus slyšet, že se nedokáže představit naše nečlenství v Evropské unii. Že zkrátka to nejlepší, co pro naši zemi, je členství v Evropské unii. Již předtím hovořil o tom, že je zásadně proti přímé volbě prezidenta a že v případě, kdyby to přišlo na stůl sněmovny a hlasovalo se o zrušení tohoto zákona, je to ústavní zákon, že by pro něj zvedl ruku. Protože se domnívá, že národ nemá dostatek informací a znalostí, aby mohl odpovědně volit nejvyššího představitele naší republiky. Ten samý národ, který má natolik inteligence, aby ho zvolil pana Václava Klause mladšího do sněmovny, tak ten nemá inteligenci a znalosti a vědomosti na to, aby mohli volit prezidenta přímo. Ten samý Václav Klaus prohlásil, že je zásadně proti referendu, a to z téhož důvodu, jako proti přímé volbě prezidenta. Václav Klaus pohrdá českým národem. Já se myslím, že nebudu daleko od pravdy, když řeknu, že Václav Klaus mladší nemá rád český národ. Je to pro něj, jak to říká pan Kalousek a další piráti, lůza. Tento pan Klaus je zásadně proti minimální stanovené zákoně, minimální mzdě a jejímu zvyšování. Protože říká, že to podrazí ekonomiku a ničí podnikatele. Tento Václav Klaus je zásadně proti referendu o vystoupení z Evropské unie a z NATO. Před 2,5 roky, v době, kdy se konaly sněmovní volby a v době před rokem, kdy se konaly volby do Evropského parlamentu, zastávalo SPD názor, že pokud, před volbami, prosím pěkně, že pokud by ti vlastenecké strany v Evropském parlamentu získali tolik hlasů tam, tolik mandátů, že by mohli přimět Evropskou unii ke změně svého směřování a z toho nastaveného kurzu, tak byl proto, abychom se snažili, jako my, Češi a ostatní vlastenecké strany z celé Evropy, o změnu Evropské unie. Bohužel se to nepodařilo. Volby dopadly sice lépe než ty předchozí před 5 lety, nebo před 6 dneska už musím říct, ale nemají vlastenecké strany sílu na to, aby mohli něco změnit. Takže zákonitě SPD změnila názor spolu se Matejem Salvinim a s Marine Le Pen a jasně říkají, Evropská unie je nereformovatelná a jediná šance na to, aby se Česká republika zachránila jako suverénní stát, národnostní stát, tak jediná šance je vystoupit z Evropské unie. Toto Václav Klaus mladší nechce. Ale zároveň vidí, že po razantním nástupu, kdy měl jako člen ODS v novinách ty své sloupky, kde psal skvělé myšlenky, skvělé články, já jsem je rád četl a říkal jsem, tento článek bych i podepsal. Jakože nejsem příznivec ODS. Vím, co tady dělala, vím, za jakým účelem vznikla tehdy. Václav Klaus kvůli tomuto postoji byl vyloučen z ODS, založil si Trikoloru a zpočátku měl raketový nástup. Všichni si ti příznivci, rozumní příznivci, pravice tedy ODS, mu dávali veřejně najevo svoji podporu. Jenomže
tak začaly vylézat na povrch jeho názory a za prvé chování, rétoriku a hlasování, které bylo v rozporu, a za druhé se dozvěděli ti příznivci, že Trikolora není ani ryba, ani rak. Není to ani ODS, taková ta klasická neviditelná ruka trhu, co prosazoval jeho otec, ale není to ani rebelantská strana, která by byla zásadně proti NATO a naší účasti v něm a zásadně proti EU a naší účasti v tomto zločineckém spolku. A začal ztrácet podporu. Dokonce i agentury, které jsou, řekl bych, podplaceny pravicí, tak dokonce i ty mu dávali stále méně a méně preferencí. A Václav Klaus věděl, protože on má jednu jedinou touhu. Být ve vládě. A protože věděl, a my jsme to znali všichni, kdo jsme se tím zabývali, že ztrácí podporu, tak se musel svést na vlně odporu v současné době evropských států proti nic nekonající Evropské komisi, Evropské unii v rámci boje proti koronaviru. Naopak. A tak přišel s tím návrhem, aby sněmovna odhlasovala vypovězení Lisabonské smlouvy. Teď vysvětlím, proč je to nesmysl. Umíte si představit, že by se hrál fotbal, dejme tomu, já nevím, Manchester United, Real Madrid, a najednou tam přišel jeden z těch manažerů toho fotbalu, těch fotbalistů, jedno z jedné nebo z druhé strany, a řekl by, tak vás je na hřišti 22 a já se z vás ptám a odhlasujeme si to, kdo z vás chce hrát bez jakýchkoliv pravidel. To znamená, budete si dělat, co chcete. Faul, no a co? Ruka ve velkém vápně, no a co? Žádná desítka, nic. Totéž je, prosím, totéž, naprosto totéž. A nebo uvedu jiný příklad. Umíte si představit, že byste, vy, jsme národ řidičů, že by najednou někdo řekl ve sněmovně, dávám návrh, abychom si odhlasovali, že zrušíme silniční zákon a všechna pravidla, která na té silnici musíme dodržovat. Umíte si to představit? Co by tady vzniklo na té silnici? Je to nepředstavitelné, je to nemožné. Ale totéž, prosím pěkně, totéž je návrh na vypovězení Lisabonské smlouvy. Ve článku 50 Lisabonské smlouvy, můžete si to dohledat, se píše, jakým způsobem, je to velice obtížné, viděli jsme to na Velké Británii, trvaly to 3 roky obstrukcí, ale je to možné, tak v článku 50 je popsáno, jakým způsobem může stát vystoupit z Evropské unie. A to buď ústavní většinou obou komor parlamentu, v našem případě, jak senátu, tak sněmovny, a nebo veřejným hlasováním, plebiscitem, referendem, chcete-li, kde by se muselo zúčastnit minimálně 51% občanů a museli by těch 51% občanů mít přes 50%, to znamená většinu, by museli tam hodit, že chceme vystoupit. Pak je povinna vláda to oznámit do Brusele a konat. Ale na jednu stranu prohlásit, že si nedovede představit, že by Česká republika byla vně Evropské unie, protože by to pro naši ekonomiku znamenalo veliký problém, až krach pomalu. A na druhou stranu chce, aby jsme vypověděli nevypověditelnou smlouvu. Ta smlouva tam není žádný paragraf, žádná hlava, žádný článek, žádná věta o tom, že členská země se přestane řídit evropskou normou, tedy Lisabonskou smlouvou, kterou notabene podepsali. A teď vím i to, že Václav Klaus starší byl poslední prezident, který ji podepsal a podepsali pod velkým nátlakem a až tehdy, jako poslední úplně celé Evropy, a podepsali až tehdy, kdy mu už byl sestaven tým odborníků, psychiatrů, psychologů a já nevím, lékařů, kteří by ho při nepodpisu té smlouvy prohlásili za nesvéprávného
zbavili by ho prezidentského úřadu a pod tuto smlouvu by potom v rámci naší legislativy a ústavy podepsal zastupující prezidenta, to je předseda sněmovny, myslím. Buď senátu nebo sněmovny, nejsem si jistý, ale myslím si, že sněmovny. Ano, sněmovny, protože když abdikoval Václav Klaus Havel, tak tehdejší předseda sněmovny Stráský převzal roli prezidenta. Takže návrh na vypovězení Lisabonské smlouvy je pouhé a pouhé plácnutí do vody, vážení přátelé. Není vůbec relevantní, nejde to zkrátka. V Evropě by se nám akorát vysmáli. Jediné, co můžeme udělat, ale zároveň, kdyby byl takový odpůrce Evropské unie Václav Klaus, proč nechce a řekl to dopředu, že nebude hlasovat pro přijetí referenda o vystoupení z Evropské unie. A můžu vás ubezpečit, že na jako reakce na ten nesmyslný návrh Václava Klause bude SPD reagovat tím, že podá návrh na přijetí referenda s jedním jediným bodem. Stejně tak, jak se v roce 2003 konalo referendum, i když nebyl přijat zákon o všeobecném referendu, tak se přijal jeden jediný zákon na jedno jediné všeobecné lidové hlasování a tím bylo referendum o vstupu do Evropské unie. A jestliže to šlo v roce 2003, abychom od 1. ledna 2004 se stali členy Evropské unie, tak proč by nemohlo jít, pokud jsme v demokratické společnosti, toto referendum s tímto jediným bodem vyhlásit znova, pro Boha. Strany, které budou proti tomu, tak jasně popírají nejzákladnější demokratická pravidla a ukazuje se, kam se současná politika směje, k diktatuře. Ale ne k totalitě, totalita je slabé slovo, k diktatuře, a k tomu se ještě dostanu. Takže Václav Klaus mladší tímto plásnutím do vody chtěl přetáhnout voliče nespokojené lidi s Evropskou unií vzhledem ke koronaviru, chtěl přetáhnout na svoji stranu, aby konečně získal postupem času těch kýžených 5%. Je to, znova říkám, nesmysl. Jsem zvědav, jak bude Václav Klaus hlasovat, až SPD, a znova říkám, SPD to má v plánu, nevím kdy, ale má to v plánu přednést na sněmovní schůzi, jak bude Václav Klaus hlasovat. O tom, jak je to člověk, svědčí dva fakty. Za prvé, kdysi psal nádherné články proti naší účasti vojáků v Afghánistánu. V té době iniciovala SPD a hlavně Tomio Okamura svolání mimořádné schůze sněmovny s jedním jediným bodem jednání, a to je stažení českých vojsk ze zahraničních misí. Šlo to napříč stranami. SPD získala i další poslance, kteří to připodepsali, musí být i poslanci pod tím návrhem podepsaní. A měli 39 poslanců. Proti tomu účasti naší v Afghánistánu dva dny nebo tři dny předem na Mladé frontě, nebo na iDNESu, abych byl přesný, tak vyšel článek, který byl posledním, protože potom ho iDNES už tam nechtěl dávat, kde psal o tom, že jak je zbytečné a nákladné mít naše vojáky v Afghánistánu. A za dva, tři dny na to, když za ním přišli poslanci SPD, ty organizátoři té mimořádné schůze, a prosili ho, aby podepsal ten, nebo žádali, oni ho neprosili, žádali, aby podepsal požadavek na svolání mimořádné schůze s tímto bodem, tedy Afghánistán, Václav Klaus jim to odmítl. Odmítl s tím, že se zná dobře s paní Černochovou, že jsou kamarádi a že jí by jí to nemohl udělat. A nepodepsal. A takových věcí bylo víc. Takže tady vidíme, jakým způsobem funguje politika a la Václav Klaus mladší.
dělá všechno proto, aby naplnil svoji nezřízenou touhu být ve vládě. A vidí, chce využít situace. A znova opakuji, jsem zvědav a moc to budu sledovat, až dá SPD návrh na jedno referendum, jeden zákon o referendum s jedním jediným bodem. Václav Klaus využil znalosti historie a využil senátora Cato, jmenoval se Cato, který brojil v římském senátu proti Kartágu, protože mu samozřejmě Kartágo ohrožovalo obchod římské říše. A tento senátor Cato končil jakýkoliv příspěvek, třeba příspěvek o teplotě vody ve veřejných lázních, a na závěr svého příspěvku vždycky říkal jednu větu. Ostatně soudím, že Kartágo musí být zrušeno. A toho využil, této znalosti využil velice chytrý Václav Klaus mladší a prohlásil, že tento návrh přesně v intencích starořímského senátora Cata bude dávat na každé sněmovní schůzi. Návrh nikoli v opuštění Evropské unie, to je lze, teď jsem říkal, že to je jedině po referendu, ale nesmyslnému vypovědění Lisabonské smlouvy. Bude to dávat znovu, aby se ukázal. A přitom lidé, kteří nejsou v podstatě kovaní v té Lisabonské smlouvě a v té politice, tak si říkají, no on chce jít z Evropské unie, on to tam dává, oni mu to neodhlasujou. To je omyl. Tohle to je jenom gesto. I kdyby to vláda, teda sněmovna přijela, tak to nikdy nemůže podepsat prezident, aby to bylo platné. Protože to není nic bez Lisabonské smlouvy. To jsou takové předpisy, silniční předpisy. Tak tam měl dát návrh o vypsání referenda o vystoupení z Evropské unie. Ale to on nechce. On chce být zkrátka v Evropě, která by se neřídila žádnými pravidly. Protože Lisabonská smlouva jsou jakási pravidla. Špatná, ale jsou. A teďka ještě k jedné věci, které jste mi hodně psali na SMSky i maily a dokonce jste mi někteří i volali na soukromý telefon. Jak je možné, že pro návrh Václava Klause mladšího bylo 9 poslanců SPD pro, někteří nebyli přítomní, někteří nebyli přihlášení a Radim Fiala a Tomio Okamura se zdrželi hlasování. Samozřejmě, že jsem se dneska v té přestávce sněmovního jednání Tomia Okamury na toto psal. Je to velice jednoduché. Vysvětlím. Kdo jste z vás byl někdy se podívat ve sněmovně, tak víte, že tam jsou hlasovací zařízení. To jsou takové kartičky, které má každý poslanec. A když chce hlasovat, aby to bylo jištěné, tak zasune do hlasovacího stroje, taková je to jakoby jako kreditka. Tak do toho přístroje tu kreditku zasune, tím se přihlásí, že tam je přítomen a pak se hlasuje. Hlasuje buď ano, nebo ne, tam jsou tlačítka různě a zvedají se ještě ruce. Podle předpisů a stanov, nebo jak se to tam říká, to jsou jednací řád sněmovny, by měli poslanci, kdykoliv odcházejí, vyndat kartičku z toho hlasovacího zařízení. Zapomíná se na to. Zapomínají na to všichni. A já se nedivím, protože mnohdy jsou tam ty debaty tak vzrušené, že ten člověk potom, když si musí odskočit, tak to zapomene vytáhnout. A teď to se stalo přesně Tomiovi Okamurovi a Radimu Fialovi. Byli odvoláni během zasedání, protože oni nevěděli, že tento návrh tam Klaus mladší jako přednese. Takže oni odešli do těch kuloárů něco vyjednávat, něco důležitého vyjednávat, nějak podporu nějakých jejich návrhů a zapomněli si ty kartičky vytáhnout a odhlásit se. A došlo k hlasování. A samozřejmě, jestliže tam kartička byla v přístroji hlasovacím, tak jim tam ukáže na té hlasovací tabuli, že jsou přítomní. I když tam fyzicky nejsou. Hlasuje se ano, kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel. A ten, kdo se vůbec neozve
a přitom je přihlášen, to znamená kartička je v přístroji, automaticky se píše zdržel se. A to se přesně stalo Tomio Okamurovi a Radimu Fialovi. Já jsem se ptal Tomia Okamury, kdyby byli přítomní, zdali by proto hlasovali, a Tomio řekl samozřejmě ano, hlasovali bychom oba dva pro tento návrh, i když je to nesmysl, a to jenom proto, že všechno, co oslabí sílu Evropské unie, je dobré. Takže není to tak, že Radim Fiala a Tomio Okamura se nedokázali rozhodnout. Oni tam prostě nebyli. To je také to jednoduché vysvětlení. A sluníčkáři už z toho dělají trauma. Já už jsem přesvědčen o tom, že se na Aeronetu objeví článek jako hrom, jak je Okamura a Fiala Radim, aby jsme se ho nespletli s Petrem. Jak jsou protinárodní, jak jsou farizejští, že něco jiného říkají, jinak hlasujou. A ono je vysvětlení přirozené a jasné. Teď další věc. Dnes jsem sledoval část záznamu, protože mi to chodí rovnou na telefon, to jsem si s Tomiem domluvil, tak jsem nesleduju to úplně celý, ale sledoval jsem vystoupení Tomia Okamury ve sněmovně, kde se postavil proti ministryni financí Schillerové. Přes půl roku, vážení přátelé, ještě před dávno před koronavirem podali SPD do sněmovny návrh zákona na zrušení daně z příjmu při nabytí nebo při prodeji nemovitosti, při změně vlastníka nemovitosti. Byly to 3% dříve. Ta daň se platila. A dříve to platil prodávající. Dostal peníze, tak z těch peněz zaplatil 3% daně z převodu nemovitosti. Za vlády pana Kalouska, ODS a KDU to změnili. Za prvé zvedli tuto daň na 4%. A za druhé, a to je to podstatné, musí to zaplatit ten prodávající. To znamená, že se mu o 4% zdraží ta nemovitost. A proto se to zdálo SPD jako protilidové, jako nesmyslné, tak již před více než půl rokem podali do sněmovny návrh na zrušení této nesmyslné daně z převodu nemovitostí. Paní Schillerová ten návrh musela znát, protože se k němu po jednání vláda vyjádřila negativně. Vláda ten návrh projednala na zrušení této daně z převodu nemovitostí, 4% z ceny nemovitosti, a zaujala k němu negativní stanovisko. Takže to nedala na projednávání do sněmovny. A teď totéž přesně obšlehnuté z návrhu SPD, tak teď to přednášela paní ministryně financí Schillerová jako návrh ANO. Ale na rozdíl od SPD to byla jenom slovní proklamace. SPD ten návrh mají v paragrafovém znění, prosím, pěkně. Paragrafovém znění, to znamená, že by ty paragrafy proskoumali sněmovní a právníci, ale oni na tom spolupracovali, takže by to mělo být v pořádku. A mohlo se to rovnou podat na stůl. Jen takhle se to bude muset znova připravovat. Všechno to trvá hrozně moc dlouho. Tomio Okamura řekl, že kdyby byli poctiví, ano, hnutí ano, tak by řekli, tento návrh nám předložila před půl rokem SPD, tady prosím je na stole, my jsme k tomu zaujali negativní stanovisko, díky koronaviru jsme přehodnotili náš postoj, protože jenom blbec trvá na svých dogmatech a nezmění názor pod tíhou okolností a faktů, a tady ho máme a můžeme o tom hlasovat. Ne, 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 to se nestalo. Toto byl jenom nástřel tohoto návrhu s tím, že pokud by to sněmovna odhlasovala,
tak se bude teprve tvořit tým právníků, kteří na tom budou pracovat, aby to dali do paragrafového znění. No a když to všechno půjde dobře, no tak příští rok by se to mohlo odhlasovat. Návrh SPD mohl být hotový, na této schůzi to mohlo být odhlasováno, mohl by se sejít k tomu mimořádně Senát, stejně tam nedělají vůbec nic. Kdyby senátoři byli proto, tak by to potvrdili, podepsal by to prezident a mohlo to být hotové. Jenomže to by se muselo přiznat, že takovéto návrhy, které jdou ve prospěch občanů této republiky, dělá pouze SPD. A to se nesmí nesmělo zaznít. Proto se to udělalo takhle, i když je to nesmyslné. A z toho důvodu se pan Okamura pohádal s paní Schillerovou, která až tam štěkala jako, a teď nebudu zprostý, zkrátka štěkala, tak žádný protiargument neměla. Návrh SPD tam leží více jak půl roku. Další taková věc. Nedávno v tisku proběhlo, že se KSČM žádá o zapsání mezi významné dny 15. březen 1939. A ještě tam byl někdo z nějakého jiné strany. Ale já se ptám, proč se nepsalo o tom, že měsíc předtím, celý měsíc před tímto návrhem z dílny KSČM a já nevím, koho ještě, myslím, že tam byl někdo za ANO, tak tam tentýž názor a návrh byl z řad SPD. A my jsme dokonce tady, já jsem tady dokonce četl odpověď vlády, která se k tomu postavila negativně, že to je zbytečné a tak dále, že si nemůžeme dovolit naštvat sousední Německo. Ale teď se o tom návrhu bude jednat, že by to neměl být svátek, ale jako významný den. Ale to přece tam navrhovalo SPD. A tady vidíme, jakým způsobem funguje naše česká současná politika. Opozice, když dá dobrý návrh, tak nesmí být projednáván. Tak je zamítnut. Nedej bože, aby vláda přijala návrh opozice. Ono by se mohlo ukázat, že ta opozice je vlastně lepší, nebo některé strany z té opozice jsou vlastně lepší, moudřejší a národnější než ta vládní koalice a že ta vládní koalice nestojí za nic. A tak se to zamítne. Všechny návrhy, které podá SPD, jsou zaměřeny pro blaho lidí této země. Ani jeden, jsou výjimky, kdy se podaří něco projednat. V současné době se jedná i na vládní úrovni o tom, že je opravdu nutné zaměřit se na sociální dávky nepřizpůsobivých, protože mezi nimi je celá řada, já bych řekl, že 90% lidí, kteří mohou pracovat, ale nechtět se jim, protože se mají, ty dávky jsou tak neskutečně vysoké, že se mají jak prasata v žitě, aniž by chodili do práce. No, neberte to, že? Ale že tenhle ten samý návrh tam SPD dalo, ještě když byli jenom 3 poslanci, ještě když SPD nebylo jako parlamentní stranou za minulého volebního období, po rozpadu Úsvitu, tam byli 3 SPDáci a to byl Tomio Okamura, Radim Fiala a Jarda Holík. A že to tam taky dávali, totéž. To sem taky neříká. Proč asi? A tak je to skoro se všemi návrhy SPD. Na rozdíl od Pirátů, kteří tam podobné návrhy vůbec žádné nedávají, ale za to tam dávají jiné informace. Že si stěžují na toho a na toho, na vládu a na to v Evropské unii, v Evropské komisi, na pana premiéra, že má střet zájmu. Teďka nám bude dávat Evropská komise chtít dělat sankce za to, že jsme nezakázali vývoz zdravotnického materiálu, což je v rozporu s evropskými normami, tak nás chtějí sankcionovat. Ale proč nesankcionují třeba Německo, které zadrželo na svém území zaplacené zdravotní potřeby nejenom pro Českou republiku, ale i pro Slovensko, pro Švýcarsko, pro Rakousko a mám dojem, že i pro Itálii. Jenom proto, že tam přijali, Bundestag přijal zákon o zákazu vývozu německých zdravotních potřeb. Tedy ten týž, jaké
za jaký nás teď chce Evropská unie, Evropská komise sankcionovat. Takže tady vidíme aspoň, co to je za svoloč, ta Evropská unie celá. Evropská komise, největší sranda je, když paní Lejnová nejdřív řekne, že bude chtít sankcionovat Českou republiku za to, že uzavřeli jako první hranice. A jinak, prosím vás, další důležitá informace. Česká republika je řazena na jedno z předních míst Evropy a lze říci světa, která účinně bojuje proti pandemii koronaviru. A tato stejná paní Lejnová nás za to peskuje, pak otočila a řekla, no, my jsme, nejsme odborníci. A já vám řeknu, víte, co je vyštudovaná paní předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen? Je lékařka. Je lékařka. Ale když udělá botu, tak nejsou odborníci a laici. Každý lékař. Každý lékař, každé odbornosti a zaměření ví, jak se chovají viry. Vždyť to jsou část jejich studia. Takže tady aspoň vidíme, jaká je Evropská unie a její předsedkyně von der Leyen. Takže, vážení přátelé, to jsem jenom chtěl vysvětlit. Jo, taky jsem se ještě ptal na to hlasování v Evropském parlamentu. A samozřejmě, jak nám včera psala paní posluchačka, tak to nebylo v Evropském parlamentu. Skutečně, jak jsem říkal, bylo to v Evropské radě, kde tam byl pan Petříček a Česká republika samozřejmě vlezdopadalisticky hlasovala proti zájmu České republiky. Ptal jsem se i na to hlasování, jak tady napadla paní Konečná. Mimochodem, paní Konečná, to je víte, já ji znám osobně, můžu vám říct, že jsem, ona je to taková droboučká holka, že by člověk dal pětku, když ji vidí, hubenoučká, brejličkama. A když s ní potom mluvíte, tak jsem se až zaklepal osobně, soukromně nad jejím výrazivem. Protože o chlapech je známo, že pro tvrdší slovo nejdou daleko. Dámy jsou opravdu distingovanější. A já jsem byl, když jsem se s ní bavil, a bavil jsem se s ní několikrát, tak až jsem se zaklepal z toho. Takže tato dáma řekla, že hlasovali naši poslanci v Evropském parlamentu proti bourání nějakých soch a takovýhle věci, tak o tom Tomio nevěděl. A v úterý tady bude generál Hynek Blaško, tak se ho na to budu ptát a on nám to tady řekne a chci oslovit, už tady dlouho nebyl Ivan David, tak ho chci oslovit, ale Ivanem Davidem to je problematické, protože je to velice chytrý člověk. Já bych řekl, že je jeden z nejlepších poslanců v Evropském parlamentu, který to má nejlépe srovnaný v hlavě. Má problémy s technikou. Takže se pokusíme to nějak sladit, protože posledně to dopadlo tragicky, takže jsem Ivan David vždycky jezdil osobně. Teď to nejde, tak se s ním budu chtít domluvit, abychom to nějak sladili, aby tady u nás taky vystoupil. Dostal jsem dál dopis. Já to teď už vemu jako takový pořad, který je náhradní, prosím pěkně. Dostal jsem dopis o tom, že byli určití lidé z určité skupiny, kteří na nás nenechají nic suchou, a konkrétně na mě, a kteří říkali tam a psali, že se na nás pan Koller vykašlal, že už ke mně nechce chodit a takové věci. A to bylo ještě před tím prvním pořadem, který přišel po delší době, protože psal ty nějaký ty statě. A on to taky tady říkal. A teď mi psali ti lidé, kteří tehdy, když tady dlouho nebyl, nadávali na mě a říkali, že pan Koller, že to je dobře udělal, že sem nechodí. A teď, když tady je byl po druhé v krátké době za sebou a přijde zase, jak jsme se domlouvali, no tak už nenadávají na mě. Ale nenechávají nic suchou na panu Kollerovi. A představte si, že tenhle ten idiot, jinak se to dá říct, píše, teď ten Koller byl estébák.
To může napsat opravdu jenom člověk, který vůbec neví, o čem říká, o čem píše. Hlupák. Martin Koller se tím vůbec netají. A říkal to tady u nás rádiu několikrát. On byl dlouholetým pracovníkem vojenské kontrarozvědky. A vojenská kontrarozvědka úzce spolupracovala se zahraničními zprávami státní tajné bezpečnosti. Ona to nebyla tajná, ono to bylo to z ST, znamenalo státní bezpečnost. Takže tak, jak to zase některý ty blbci překládají, že to je státní tajná bezpečnost, to tak vůbec nebylo, to byla státní bezpečnost. A nemohl být tudíž členem STB, když byl členem vojenské kontrarozvědky. A on se tím vůbec netají. Naopak, protože tito lidé se starali o to, aby se nedělo to, co se děje teď. Tehdy bylo naprosto nesmyslné. A já se ptám těch starších, který nás posloucháte. Kdo z vás jste za minulého režimu četl v novinách, slyšel v televizi nebo v rádiu, že by tehdejší šéf STB, generál Lorenz, byl v Moskvě, kde by přijal od KGB nejvyšší vyznamenání? Nic takového se nestalo, protože by to mlátilo přímo do očí. Ale současný šéf BISky, pan Koudelka, si dojel do Langley, do sídla CIA, kde mu dali vysoké vyznamenání za bezpříkladnou spolupráci. Tak, vidíme, v čím žoldu pan Koudelka pracuje a zaplať pán Bůh, že je pan prezident Zeman tvrdohlavý a nedechá z něj udělat generála. Tak aspoň to je jenom tolik na takové ty střípky, které se mi tady naskromáždily. A teď mi, vážení přátelé, dovolte jednu velmi důležitou věc. Dostal jsem dopis od, já nevím, jestli to je naše posluchačka, ale asi se od nás dověděla. Já to přečtu celé a na závěr první hodinky, protože po 4 hodince v 9 hodin si dáme vaše telefonáty a SMSky, takže můžete připomínky, dotazy, cokoliv můžete psát SMSky a můžete potom volat. Protože pokud by nebyl z vaší strany zájem, no tak bychom tady pustili něco z reprízy. A já bych ale radši, abychom si mohli povídat ještě i tu další hodinku. Takže já přečtu ten mail, prosím pěkně. Jmenuje se to Pomoc pro Danečka. A znova říkám, já jsem nepátral, jestli je to pravda, není pravda. Já jsem viděl fotky toho chlapečka. Jo, tam mi ta paní přidala tu fotky toho chlapečka, takže jsem to neověřoval, ale ty fotky byly tragické. Takže dobrý den, chtěla bych vás poprosit o dar na speciální rehabilitační zařízení, jmenuje se to Gloreha, pro mého 8letého syna Daniela, který má těžkou formu DMO, spastickou kvadruparézu. Daniel se narodil 29.2011 po komplikovaném předčasném porodu. Má dětskou mozkovou obrnu, spastickou kvadruparézu. Daniel se narodil předčasně po autonehodě. V 28 týdnech vážil 990 gramů. Dva dny po porodu nastaly vážné komplikace s dýcháním. Došlo k prasknutí obou plic a masivnímu krvácení. Následkem těžkého nedokysličení mozku došlo k multiorgánovému selhání. Daniel byl resuscitován, stabilizovat se ho podařilo až druhý den. V půl roce mu diagnostikovali dětskou mozkovou obrnu a přidala se epilepsie, která se v jeho roce podařila zastavit a dodnes je stále bez záchvatu i bez léku na epilepsii. Celý jeho život se točí kolem prohlídek, rehabilitací a cvičení. Vojta Bobát, neurohabilitační koncept Terasuit, kraniosakrální osteopatie, synergická reflexní terapie, hypoterapie, ergoterapie. Přestože je léčebný program Danielka velmi finančně i časově náročný, dosahuje značných pokroků. Každý úspěch ho dále motivuje k dalšímu cvičení.
Nyní nemůžeme docházet na ambulantní rehabilitaci, protože Daniel nemůže být bez pravidelné rehabilitační péče. Je potřeba zajistit rehabilitace v domácích podmínkách. Daniel je po operaci ulzibat, kterou absolvoval 23.6.2019, kterou nehradila zdravotní pojišťovna a museli jsme ji hradit sami ve výši 72 tisíc, takže nyní potřebuje hodně rehabilitovat. Snažíme se proto sehnat prostředky na speciální rehabilitační přístroj Gloreha, s kterým by mohl Daniel rehabilitovat intenzivně doma, protože nyní po operaci ulzibat je následná rehabilitace velmi důležitá. Takže je to další, tak já to zkrátím, že ta rehabilitace je důležitá, protože on nemůže používat ruce. Tam je důležitá ta rehabilitace na efekt uvolnění spastických svalů a mohl lépe používat ruce a navrátit plně jejich hybnost. A tím bude samostatnější jak doma, tak i ve škole. A když se něco vzít do ruky, naskočí spasticita, vysoké svalové napětí, které pak brání v pohybu, proto je pro něj veškerá manipulace s předměty hodně obtížná. Takže se rozhodli ti rodiče, že i když je cena přístroje velmi vysoká, je to pro Daniela jediná šance na výrazné zlepšení kvality života. Tak a tady je uvedená, je to spolek, prostřednictvím spolek Grains of Sand, řeknu to po písmenech, je to psáno anglicky, takže anglicky, řeknu to hláskovat, to budu. G-R-A-I-N-S, ještě jednou, G-R-A-I-N-S, O-F, další slovo je O-F, Sand, S-A-N-D, zapsaný spolek. Takže tam na tom zapsaném spolku je číslo účtu a tam by se mohlo přispívat. Takže to prosím paní Daniela. Vážení přátelé, je to tragédie. Je to tragédie, když musí rodiče schánět pro děti pomoc. A teď vám řeknu vlastní případ. Já mám velmi rád dcery a velmi rád vnučky a vnuky. Zatímco té starší vnučce se narodil naprosto zdravý chlapeček, skvělý chlapeček, teď mu bude 3 roky, tak té mladší vnučce se narodila holčička, Leontinka, takzvané andělské dítě. To dítě nebude nikdy mluvit. Musí neskutečně hodně cvičit, aby se vůbec v 5-6 letech dokázala postavit na nohy. Má několikrát za den epileptické záchvaty, to je součást té nemoci toho andělského dítěte. Ty názvy andělské dítě je proto, že to je Engelmanův syndrom, se tomu říká. A ty děti jsou v podstatě šťastné, ona se směje, holčička. Ale když ji vidíte při epileptickém záchvatu, tak vám to rve srdce. Ta naše holčička, jmenuje se Leontinka, v srpnu jí budou 3 roky, tak potřebuje lázeňskou rehabilitaci, aby se jí ty lázně pomohly obnovit tu svalovou ochablost, aby se někdy dokázala postavit na nohy, aby se dokázala najíst, aby dokázala udělat pár kroků, protože tam hrozí ležák. Ona si nemůže o nic říct. Ona nikdy nebude mluvit. Ale ona rozumí. A když na ní děláte pimperlátka, tak se směje, tleská ručičkama. Potřebuje péči, speciální lázeňskou péči, která se musí taky platit. A teď řeknu něco ošklivého. Nikdy v životě, vážení přátelé, by mě nenapadlo, abych prosil o peníze na léčbu té mý pravnučky. Pokud budu moci, tak přispěju sám. Přispívá maminka, teda babička, přispívá rodina tatínka. Takže to je jenom moje osobní zkušenost. Přitom je to nádherná holčička. A teď díky koronaviru měla být právě v té lázeňské péči. Bylo za to zaplaceno 37 tisíc. Kvůli koronaviru to ty lázně odřekly, takže se musela vnučka i s tou maličkou pravnučkou vrátit domů. Kvůli koronaviru. Bohužel z těch peněz zaplacených ty lázně nebudou vracet nic. Mají takový předpisy. Ale je mi to jedno. Protože
celá rodina by ty holčičce chtěla co nejvíc pomoct. A je na tom mnohem hůř. A já to říkám jenom proto, že by mě osobně hrdost nedovolila, abych prosil o peníze. Takže to je to, co jsem vám chtěl říct. Nicméně pro Danečka, podívejte se, znovu to opakuju, je to spolek krainsofsandz.z a tam je adresa i mailová, prosím vás, ten mailová adresa, znova to budu hláskovat, grasan.cz/daniel.html. A je tam transparentní účet, který tady číst nebudu. A pokud byste chtěli Danečkovi pomoci, tak prosím. Takže to byla, to jsem tady slíbil, že udělám, tak to taky čtu. Víte, co ještě na závěr řeknu jednu věc. Já jsem starý chlap. Celý život jsem poctivě pracoval. Celý život jsem poctivě platil daně. Ty daně jsem platil pro stát a státu, aby ten stát se o mne a mou rodinu postaral, když je potřeba. Já jsem byl v nemocnici za 71 let života jednou jako dítě. Téměř jsem nečerpal žádnou zdravotní péči, žádný náklady. Do dneška platím daně, do 71 let. A stát nedokáže se postarat o dítě a je úplně jedno, jestli je to andělské dítě Leontinka, moje pravnučka, anebo tady malý 8letý Daneček, ale stát se nedokáže postarat o lidi, kteří to skutečně potřebují, a pojišťovny, které jejichž představitelé si žijou jako králové někdejší v barákách z mramoru, tak jim na to ty peníze nedávají, protože by nemohli jezdit 4x za rok na dovolený do Malediv. No teď ne, když je ten koronavirus. Ale je to, ve mně se pění, vážení, krev, když čtu takové věci a vidím, jak ten stát na ty skutečné potřebné kašle, ale cikánům, kteří si s nás dělají srandu, tak těm dávají i 97 tisíc měsíčně přídavků. A to mám od senátora Jardy Doubravy, takže to je potvrzené, má to na focené. To je ta svinstvo. A proto podporuji SPD, která chce tadyhle ty dávky takovýhle nemakačenkům sebrat. Tak, vážení přátelé, já se omlouvám, ale já když si vzpomenu na tu malou holčičku, tak a na stát, jak se chová k vnučce, k ní, tak bych opravdu vraždil. Ještě poslední věc. Vy, co posloucháte. Zemřela Tereza Spencerová. Já ji uznávám jako novinářku, mluvím o ní v ženském rodě, i když nejsem příznivcem fušování do přírody, aneboli do Boha, jak chcete. Ona byla předělaný chlap na ženskou, já to neuznávám. Nicméně jsem si Terezy Spencerové vážil jako skvělého novináře nebo skvělé novinářky s perfektními postřehy, skvělou investigativní schopností a hlavně na Středním východě to byly nedocenitelné informace, které jsme dostávali. A právě proto, že to byl mozkem chlap, tak ty její myšlenky byly chlapské. Skvělým způsobem po dlouhá léta četla Terezu Spencerovou na Svobodném rádiu Soňa Zikmundová a vždycky říkala, že jsou publicisté, kteří se dobře čtou, což je Tereza Spencerová, a pak jsou publicisté, které se jí špatně čtou, například Petr Žantovský. Tereza Spencerová měla u vás, našich posluchačů, velký úspěch, možná i kvůli tomu, že jste si ji spojili s hlasem Soni Zikmundové. A protože si říkala Tereza, tak mi na její památku dovolte zahrát písničku od Valdena Matušky Tereza. A pak si dáme Ortela.
Ve čtvrt na 9 se budu těšit na slyšenou a na vaše připomínky, dotazy a telefonáty. Je po přestávce. Já vám ještě jednou přeju ze studia Beta Svobodného rádia dobrý večer. A telefon do studia s telefonním číslem, já předpokládám, že je známé, ale ještě ho zopakuji, 731 720 756 je zapnutý. A podíváme se na první SMSky. Zdravím vás, pane kapale. Mládě se potatilo. Je to stejný podrazák jako jeho otec. Jinak toto hlasování bylo nesmyslné. Píše nám posluchač. Ano, je to tak. Posluchač Václav. Je to tak, protože on to hraje jenom na elektorát voličů, kteří nemají rádi teď právě zásluhou toho koronaviru a neschopnosti Evropské unie, tak ty chce přetáhnout na svoji stranu. Je to jenom kalkul. Já jsem přesvědčen o jedné věci, a to, že Trikolora není strana, se kterou by bylo možné dlouhodobě spolupracovat. Já jsem o tom přesvědčen, ale já nejsem ani člen SPD, nejsem ani, a to už vůbec ne, je to jenom můj osobní názor. Já zkrátka lidi, kteří takhle mění názor, nemám rád. Tak půjdeme na další SMSku. Tak, ajejej, tady se zase ozval, víte, každá vesnice kdysi měla takového, říkalo se tomu za první republiky, obecní blázen. Všichni to známe z filmu, ze skvělého filmu Dobrý voják Švejk, nebo Poslušně hlásím se to jmenovalo, a Pepka Vyskoče. A tenhle ten takový obecní blázen Svobodného rádia se podepisuje globfone.com a ten tady furt si tady vylejvá srdíčko. Je to neskutečné, jak tenhle ten obecní blázen, jak je vytrvalý. Je to opravdu neskutečný. Tak další dotaz. Dobrý večer, pane Kapal, co říkáte na nápad promořování? To asi chtějí hodně mrtvých. Díky vám za vaši práci, Jitka z východních Čech. Já jsem četl takový vyjádření jednoho epidemiologa, myslím, že to byl epidemiolog, jmenoval se přízdačně Hroboň, který říkal, že pokud by se nechalo tomu volný průběh, tomu promořování, takže by tady u nás zemřelo na koronavir mezi 30 tisíci až 100 tisíci lidmi. A proto já jsem přesvědčen, že ty opatření, které vláda přijala, že jsou správná. A jenom se divím, že pan profesor Prymula tak strašlivě otočil. Ze začátku on tvrdil, že budou muset být zahřené hranice 2 roky. Rok až 2 roky, řekl. A nakonec otočil na promořování. Jak to dopadá ve Švédsku a v Anglii, víme, ale i ve Spojených státech. Tak, telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyšíme se, pane Kapale. To byla ta první zpráva, ta textovka, kterou se přečet, to byla moje. Takže já bych tak nějak měl takovou otázku. Doopravdy si někdo tady myslí, že Babiš je dobrý hospodář? To je podle mě tak nesmyslná i otázka, protože já jsem to dneska tak nějak dal na Nové republice a neumíte si představit, kolik debilů se mi přihlásilo jako co si myslím, 70% ho volí a takový. Já jsem říkal, ano, 70% debilů. Já ho nevolil, ano, souhlasím s tím, co dělá, teda podporuji ho proti jeho odpůrcům. Ale abych s ním souhlasil a abych, já nevím, ho nějak prostě zvýrazňoval, tak to ani náhodou. Na to jsem moc starý a moc, asi moc zkušený. Faktem je, že
Vím, že Babiš nebyl estébák, to je debilita, protože on byl jenom zahraniční pracovník, který byl vytěžovaný státní bezpečností. To je pravda. To musel být asi každý, co si budeme povídat. Ale kdyby byl takovýhle člověk, tak jeho nacionály byly dávno vyřazen z archivu, byly spáleny, nebo já nevím co. Teďka klidně my můžete taky, jako ty idioti, který mi napadli na Nové republice, tak mi můžete taky vynadat. Děkuju, nashledanou. Václav. Nashledanou, pane Václave, já nevím, proč bych vám vynadal, protože jste řekl v podstatě pravdu. Za prvé, já mám známého, byl to velice vynikající odborník za minulého režimu už, jednalo se o výstavby petrochemického průmyslu a on pracoval v Basře v Iráku, byl tam asi 3 nebo 4 roky a vedl tam nějaký tým těch techniků, nebo nevím, ale když ho tam pouštěli, tak musel podepsat, žádný vázací akt, nic takového, ale musel podepsat, že bude sledovat ty své podřízené a bude jim dávat zprávy, jestli náhodou nechtějí někam emigrovat a tak dále. Nikdy nebyl v žádných seznamech, ale tohleto prohlášení musel podepsat, že jim bude podávat zprávy, jinak by ho tam nepustili. Ten Jarda mi nakonec řekl, že jim napsal 3 zprávy, a to po několika urgencích, s tím, že nic, čeho se obávali, se tam neděje a všichni, že jsou pracovití, uvědomělí a slušní. Takže to bylo naprosto známé, že ten, kdo chtěl pracovat v zahraničí, tak něco podobného musel podepsat. A nejednalo se o to, že by byl spolupracovníkem. Takže u Andreje Babiše ale je jasně známý a je to v kopích. Já to mám někde snad v archivu Svobodného rádia, abych to vyhrabal, teda myslím písemných mailových, že on podepsal vázací akt. Takže on byl opravdu ten estebákem a dokonce jsem slyšel, a to nevím, jestli to je pravda, že opravdu podával zprávy na své spolupracovníky. Já jsem tady měl asi před 5 lety pořad, jak Andrej k milionům přišel. Bylo to z odtajněných materiálů BIS, která ho sledovala, která ho monitorovala. A bylo to čtení naprosto drastické. Nicméně lidi si ho zvolili, já jsem zásadně taky proti němu, protože já jsem přesvědčen o jedné věci. Jestliže pro Českou republiku je jediná záchrana, než aby jsme se stali gubernií Německa, ne kolonií, dokonce gubernií, to je ještě horší, tak musíme pryč z Evropské unie. A Andrej Babiš, pokud bude u moci, nikdy nepřipustí, aby Česká republika vystoupila z Evropské unie, aby nastal Czexit. Protože je bytostně spjatý s dotacemi z Evropské unie. Všechny jeho firmy by se bez evropských dotací naprosto neuživily. A navíc, a taky už jsem to tady několikrát říkal, on v Německu, a dokonce jsem věděl i město, jak se to jmenuje, a teď mi to vypadlo, postavil za 1 200 000 000 eur největší fabriku v západní Evropě na výrobu umělých hnojiv. Je to financované přes německou Deutsche Bank a další banky, takže kdyby neposlouchal a neskákal tak, jak se píská, tak by samozřejmě toho ty banky zničili. Vzpomeňme si jenom po volbách, když nechtěl jít se zrádcovskou ČSSD a začal se dohadovat s SPD a bylo to už dokonce na té úrovni, že už se hovořilo o průnikových bodech programů, na kterých by se shodli a že by SPD šla do vlády.
Stačil jeden jediný telefonát od Merkelové tehdy, a taky jsme to tady říkali, a za 18 hodin od rozhovoru s Tomiem Okamurou otočil o 180 stupňů a okamžitě začal vyjednávat se s ČSSD a vzal si tam ty největší hajzly, které mohla, kterým nemohl přijít na jméno. Takže tady aspoň vidíte, koho musí poslouchat Andrej Babiš. A taky jsem dostal informaci o tom, že otočil pan profesor Prymula taky na čísi rozkaz. A teď nevím, tam to bylo napsané, ale nevím teďka na čí rozkaz, ale to byl ten veletoč pana profesora Prymuly jako hrom. Můžu vám říct, že já jsem mu fandil zpočátku a říkal jsem zaplať pán Bůh, že do čela krizového štábu nedali Hamáčka, protože ten by z toho udělal policejní stát a už je to tady. A teďka vidím, že i pan profesor Prymula musí poslouchat notičky od někud zvenčí. A já se jenom obávám toho, zatím to tak nevypadá, ale pokud by to rozvolnili nebo úplně pustili ten koronavirus z opratí nebo z řetězu, aby se promořila většina obyvatel, tak bychom tady opravdu měli podle toho epidemiologa 30 tisíc až 100 tisíc lidí mrtvých, kteří by normálně mohli celá léta žít. Takže máte pravdu, já taky nejsem příznivcem Andreje Babiše a bohužel on správný hospodář není, on je správný hospodář, ale pro sebe. A ono i to letadlo bylo do té Francie, ta pomoc, tak ona nebyla zase tak altruistická a čistá, protože jsem se dozvěděl, že on má vlastní Andrej Babiš někde, myslím, že u Hradci Králové, ale prosím vás, nevím to přesně, prostě nepamatuju. Vím, že u nás má někde nějaké velké reprodukční centrum, které je hojně využívané právě Francouzi, protože tam udělá reklamu, takže hodně Francouzi jezdí do toho reprodukčního centra a právě proto ta pomoc těm Francouzům. I když by byla spíše na místě pomoc s tou lékařskou péčí Italům, kteří jsou na tom hodně a hodně hůř než Francouzi. Tak vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Eva Ostrava. Pane Kapal, já jsem se chtěla zeptat, taky samozřejmě nejsem příznivec Babiše, volím SPD, ale chtěla jsem se zeptat na takovou věc, když říkáte, že vlastně poslechl Merkelovou a je pro Evropskou unii a tak dále a dělá, má tam svůj biznis a tak dále, že jo, tak nemůže nějak se vyskakovat a že skáče, jak oni pískají. A tak proč jsou takové snahy ho odstranit? Já vám to řeknu velice jednoduše. Andrej Babiš je člověk, který je svůj, je tvrdohlavý. Na jedné straně on hraje, říká se tomu tanec mezi vejci. Na jednu stranu on musí v rámci popularity v České republice hovořit a dělat dílčí opatření, které chce národ. A národ tady nechce migranty, tak on tam dělá takové věci, aby tady jako nebyly tak rozšířené. Na druhou stranu neudělá nikdy to, co udělal Viktor Orbán, aby se tvrdě postavil v Evropské unii. Takže to je všechno to, co on dělá, tak to dělá tak, aby si zároveň udržel tady preference a popularitu a na druhou stranu, aby moc nepoškodil Evropskou unii. Jo, tak ano, já to tak chápu, taky to tak, to, ale pořád mi jako si říkám, ale když jsou proti němu, jo, ten milion chvílek, všichni, mainstream, všichni proti němu jedou, jak to, když vlastně, jo, že to je takové urputné proti němu, jo, že to no, jsme tady... Ježišmarja, teď je to přeci jednoduché. Milion chvílek a všechny člověci, lidé nebo člověk v tísni a podobné neziskovky evropské hodnoty, tak ty tady chtějí udělat Majdán, ty tady chtějí zrušit volby a chtějí si dosadit podobně jako na Ukrajině nikým
nechtěné politiky. Umíte si představit, že by v čele vlády byl Petr Fiala z ODS a Kalousek prezidentem Drahoš? No a tohle to oni chtějí. Ty milion chvílek a Babiš jim vadí. A jeho popularita jim vadí. Aha, no tak... Rozumíte, to, oni tady chtějí udělat v podstatě puč Majdán. Jo. Oni chtějí, aby odstoupili lidé, kteří prošli volbama, vyhráli a dosadili své vlastní lidi, kteří takový Kalousek a Topka, ta pravděpodobně se už v příštím roce nedostane vůbec do parlamentu. No, kežby, no. No, kežby. A proto ty chvilky jsou. Teď si podívejte se, Soros má přeci lidi, které tam chce prosazovat. Podívejme se na Slovensko. No, tak Sorosova prezidentka, jasný, Sorosův premiér a u nás se mu to nedaří. On prosazoval Schwarzenberga a takový Niemann, podle nich Zeman, ho najednou porazil. Pak tam přišel profesor Drahoš, nevím, Derviš, já mu říkám Derviš, jak tam udělal to, jak se tam točil. On se otočil totiž dvakrát a furt to opakovali, jo. Vypadalo to, že se točil dlouho, byla to montáž. A ten člověk, když já jsem se bavil s panem senátorem Doubravou a ptal jsem se na Drahoše a on říkal, když je neviditelný, ten člověk, to je úplná řekl bych, směšná figurka v senátu. To, jako, když jsme to viděli, že? Tak, a tyhle ty lidi tam chtějí dostat. Proto jdou proti Babišovi, protože toho volej lidi. Aha. Jo, tak děkuji moc krát za vysvětlení. Jo. Dobrou noc. Dobrou noc, mějte se. Tak. Vemu další SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapele, chtěl bych se zeptat, jestli nemáte v plánu udělat pořad s panem Foldinou. Děkuji za odpověď, zdraví Pavlína Střince. Paní Pavlíno, řeknu vám to asi takhle. Já jsem se s panem Foldinou v Příčovech dohodl na té skvělé akci v loni v létě, i když teda počasí bylo pod psa a přesto tam bylo hodně lidí, že u mě v pořadu vystoupí. Dal jsem mu potom termín 14 dní dopředu, aby se na to mohl připravit, říkám, 14 dní dopředu jsem říkal, řekněte mi termín, kdy se vám to bude hodit, já se vám jako přizpůsobím. Tak jsme se domluvili na termínu, který sám navrhl a samozřejmě, protože byl odněkud od Ústí, tak aby jsem nemusel jezdit, tak po Skypeu. A dva dny před tím pořadem, před tím termínem, kdy ten pořad měl být, tak mi napsal SMS-ku, kterou mám uloženou, prosím. Z technických důvodů ruším náš pořad. Tak jsem si řekl, no tak se na pana Foldinu vykašlu, protože se tohle to nedělá. Když se mnou nechtěl mluvit, no tak to měl říct přeci na rovinu. Jsou lidi, které já oslovím a oni řeknou, že do Svobodného rádia nepůjdou, no a já o nich nemluvím. Mají to jejich právo. Nicméně, teď, když vstoupil jako nestraník do poslaneckého klubu SPD, což oznámili na tiskovce SPDáci, vedení SPD, a bude na krajských volbách na třetím místě kandidátky v krajských volbách v Ústí nad Labem na SPD kandidáce jako nestraník, tak jsem se rozhodl, že ještě zkusím s panou Foldinou, že na ní mám telefon, se jednou dohodnout a uvidíme. Já s tím problém nemám, takže bude to na panu Foldinovi. Každopádně mu budu volat a budu se s ním chtít nějakým způsobem domluvit. Uvidíme, jak se zachová. Tak, dobrý večer. Dočetl jsem se, že manželé záhumenští právníci podali trestní oznámení na Hamáčka, Babiše, Vojtěcha a Primulu. Co si o tom myslíte, Karel z Brna? Pane Karle, řeknu vám jenom jednu věc. Pan právník záhumenský je právníkem pirátů, kterým dělá ty právní, všelijaké, když jsou tam nějaké právní problémy, tak on jim to řeší. A jeho manželka, taky právnička, tak kandidovala na kandidátce pirátů v Praze do sněmovny a nedostala se tam. Takže divíte se, že dávají, a já jsem četl ten jejich výplot a z mého
právnicky laického pohledu to byla snůška nesmyslů a blbostí, které každý státní zástupce bude muset hodit do koše. Ale to jsou piráti. A piráti přeci chtějí zničit tuto volenou vládu, protože ať se nám to líbí nebo nelíbí, Babiš s ANO vyhrál volby velikým náskokem, ČSSD mělo 7%, asi 7,5% a 7%, to též měli KSČM, ale prošli volbami. No a piráti chtějí tuto legitimně fungující vládu vyhodit. Proto si stěžují neustále na Babiše, neustále na Českou republiku pod vedením Babiše. Mnohdy to je úplný nesmysl. Takže kdyby ti to právníci nebyli piráti, nebyli spojení s pirátskou stranou, tak by takovej nesmysl, který vyplodili, ani nevyplodili. A navíc, oni totiž udělali těm pirátům medvědí službu. Protože, a sobě taky, já jako klient, eventuálně, kdybych potřeboval nějakou právní poradu nebo právníka zkrátka, tak tyhle ty manžele jako právníky bych si 100% nevzal. Takže to je proto, že piráti mají od Sereše jeden jediný úkol. Zničit, odstavit Babiše, dát tam lidi, kteří jsou otevření migraci, Babiš není moc pro migraci, kteří jsou otevření vyloženému poslouchání nařizování Sereše a dalších, americké ambasády třeba, a proto dělají všechno kvůli tomu, aby poškodili Babiše. Přitom si neuvědomí tito lidé, že v podstatě mu nahrávají, protože jeho preference těmito útoky jenom rostou. Tak. Teda ten člověk, ten, já mu říkám, znovu to opakuji, rádiový, teda obecní blbec Svobodného rádia, tak to je opravdu ale hlupák. To je opravdu hlupák, to je neskutečný. A nedá si pokoj, a protože to posílá z počítače, tak já se budu muset zeptat techniku, jestli se nedá zablokovat. Tak další SMSka. Dobrý večer. Zdá se mi, že je cosi schnilého v tomto státě. Připadá mi, že pod rouškou uvolňování je vlastně prosazováno odmítané promoření. Co vy na to, Tomáš z Karlových Var? Pane Tomáši, odpovím vám, dejte mu telefon. Dobrý večer, slyšíme se? Halo? No, slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, tady Eva Svobodová. Můžete hovořit? Jsem na Svobodném rádiu. Jste na Svobodném rádiu a dokonce přímo ve vysílání. Aha. Tak. Tak co byste nám chtěla říct? Stište si rádio a poslouchejte telefon. Rádio má 37 vteřin zpoždění. To bychom se nedomluvili. Musíte stišit rádio a poslouchat jenom mě v telefonu. V tom vysílání to bude potom normální. No, pane Kapela, já jsem poslouchala vlastně... No, povídejte, povídejte. Paní Evo, povídejte, co jste chtěla říct. Neposlouchejte rádio, poslouchejte telefon. Takže tady to asi nepůjde. Já se omlouvám, ale paní to poslouchá v rádiu a to by byl hovor, protože ten, říkám, zpoždění. To, co říkám teď, v rádiu je slyšet za 37 vteřin. Ono, když se poslouchá kontinuálně, to není poznat. Je to v televizi, v jakémkoliv rádiu, jakékoliv elektronické médium má takovéto zpoždění. To znamená, proto já vždycky říkám, aby se stišilo rádio, protože se nemůže poslouchat moje odpovědi a hovoření z rádia, ale pouze v tom telefonu. Tam to funguje normálně. Takže, ještě jednou, jestli není cosi schnilého v tomto státě. Je. V tomto státě je cosi schnilého už 30 let. Pomalu 30,5 roku. Celý ten slavný listopadový hadrový převrat byl, a to nejenom u nás, ale v celé východní Evropě, byl ze dvou důvodů. Za prvé,
aby se pro skomírající západní průmysl, a teď je úplně jedno, jakého odvětví, aby se otevřely další trhy, protože tam už s těmi trhy byly problém. Tak, aby se otevřely další trhy. Ty se otevřely. Vzpomeňte si jenom, jak se okamžitě zavřela anebo prodala rakovnická fabrika hned v 90. roce, hned ze začátku na prací prášky začaly tady dělat ty jejich prášky, které už tam nesmějí dělat kvůli ekologii. K nám je sem cpali a spolu dnes. Jenomže ty prášky okamžitě vylítly několikanásobně nahoru. To je jenom ukázka toho, těch trhů. To je první příčina. Druhá příčina, proč nás tady devastují a proč je to schnilý, je, že nám museli zničit soběstačnost potravinovou, tedy zemědělství. V roce 89 pracovalo v zemědělství, kde jsme byli z 96% potravinově soběstační, pracovalo 31% lidí zaměstnaných v Československu. V současné době pracuje v zemědělství kolem 3% lidí. Desetinásobně se snížila produkce potravin. A to ještě nehovořím o tom, že to snížení těch potravin není jenom desetinásobné, ale vyšší, protože se na ohromném území, snad největším v celé Evropě, pěstuje řepka. Ta řepka zaprvé, protože to je monokultura, dává se tam pořád, tak se to tam cpe chemie a ničí ornou půdu. Kdyby se tam dalo něco jiného, bude to problém. To, že jsme snad nejvíc v Evropě, bylo vidět, když letíte a je ze západní Evropy a je jasné počasí, tak když jsme vylítávali třeba z Paříže, tak v té Francii bylo vidět tu a tam políčko žluté, protože jsme tam byli v době, kdy kvetla řepka. Tu a tam bylo vidět nějaký malý políčko té řepky. A najednou jsme přelítli hranice, a to nevíte, že jo, když jste v tom letadle, ale najednou to, ta země dole pod náma zežloutla. Jedno pole vedle druhého. Já jsem říkal ženě, a hele, jsme v České republice, samá řepka. Tak to byl druhý důvod, co udělali, zničili zemědělství. Průmysl, zemědělství. Československo bylo snad na špičce světového žebříčku států s objemem průmyslových výrobků na dobré úrovni na počet obyvatel. Žádná země z 15 milionů obyvatel tehdy nedělala tolik tak veliké průmyslové odvětví, jako jsme dělali my. My jsme dokázali dělat elektroniku, my jsme dokázali stavět lokomotivy, stavěli jsme motory a lodní šrouby po ohromné zaoceánské lodi, vyráběli jsme letadla, auta, my jsme tady zkrátka vyráběli všechno. Já jsem nedávno, je to asi půl roku, četl takové srovnání, že žádný stát na světě z 15 milionů obyvatel neměl tak propracované a širokopásmové průmyslové odvětví jako v Československu. To se muselo zničit a taky se to zničilo. Podívejte se, kam, jak to dopadlo třeba s Liazem, karosou na autobusy, jak to dopadlo, my jsme vyváželi ty návěsy na ty kamiony, tak se vyráběly v brandyských strojírnách a vyvážely se do celé Evropy. Dneska tam máte různé firmičky, sklady. Tak, teď je mu další telefonát. A ještě jednu jsem zapomněl říct, co měli za úkol. Zrušit obrany schopnost. My jsme dneska vydaní jak potravině, tak vojensky, tak i v podstatě finančně v plen celému západu. My jsme dneska naprosto bezbraní. Tak teď ten telefon. Dobrý večer, pane kapele, posluchač Pavel Valenta, České Budějovice. Já jsem se díval teď na Maďarsko a tam mě zaujaly docela dvě zajímavé zprávy, které si myslím tady v současné době nejsou tak preferované, ale Viktor Orbán tam prosadil, že všude je parkovní zadarmo.
což myslím, že je docela zajímavý počin pro obyvatele, protože oni, když jezdí těma dopravníma prostředkama, tak aby se nepřenášel virus, tak lepší je, když každý jezdí vlastním autem. A pak za druhý, a to mě teda úplně dostalo, že vláda odsouhlasila, že banky nebudou mít do konce roku žádný úrok. Žádný úrok. Takže lidi, kteří dneska třeba jsou bez práce nebo se dostali ohledně té karantény do finančních problémů a půjčí si od banky, nebudou mít žádný úrok. Celý rok. Tak to je úplně nádherný a to je vyloženě práce pro lidi. Tohle to. To jsem to úplně smekám před ním, jo. Takže jenom tohle. Proto taky Orbána nemůžou v Evropské komisi ani cejtit a proto taky prohlásila, myslím, že to byla právě Ursula von der Leyen, že Maďarsko už není v Evropě, že se vyčleňuje z Evropy. Jak jsem říkal, začátkem roku 2-3 státy budou chtít odstoupit se Evropské unie, tak na Maďarsko to je na první ráně, ale mně ten třetí stát jako přijde už teď jako v ta Itálie, protože tam se docela, ano. Tam se docela proti tomu, proti té Evropské unii zvednul taková vlna, doufám, že ji někdo uchopí, jako ten Salvini, ale uvidíme, no. Uvidíme všechno, jak to bude, protože to je problém. Ještě jsem si vzpomněl, Erdogan, proč odešel z těch hranic, z řecko-tureckých hranic. Takže má jinou taktiku, ano. Víme. No a on prostě najednou zjistil, že není už nikde zmiňovaný v žádný tisku. A on prostě potřeboval tohleto strašně protlačit, aby se o něm psalo ve všech médiích. A když zjistil, že tady s tím koronavirem, tak najednou se přestalo o něm psát a zmizely všechny ty útoky z jeho strany na řeky. Jo. Takže to byl ten důvod. No, tak já bych řekl, že ten důvod byl jiný. A ten důvod byl, že jak tady vypukl koronavir, tak ti migranti začali houfně utíkat zpátky a nechtěli do Evropy. A teď už jsou tady informace, konkrétně třeba z Itálie, že tam žádá spousta migrantů, aby je vláda dopravila do jejich původních zemí. Oni sice tam utekli za svý peníze a za pomoci neziskovek a Frontexu, ale teďka chtějí zpátky při svoji koronaviru. A ještě jednu informaci. Jestli pak tragédie z úmrtnosti na koronavir je ve Spojených státech. A jestli pak víte, jaké je tam percentuální složení obyvatel, co umírají na koronavir? No to většina bílých, ne? 90% černých. Jo, takhle, aha. No tak to je teda palma. No, 90%. A tady se obávají ti věci, že u těch migrantů v těch táborech, že to bude to samé. Oni totiž naprosto nejsou schopni dodržovat to, co dodržujeme my. Karanténní, hygienické čistotu nedokážou. A proto tam se o to nepíše, ale tu a tam se objeví na webech tato informace. Já vím, že na tom Lesbosu, že tam to propuklo mezi těma migrantama. No a o to víc mě překlo, že prostě ta Merkelová chce, nebo ta Ursula von der Leyen chce protlačit prostě těch 1500 dětských uprchlíků, nebo takhle. Ona už tam nebylo řečení dětských, mladistvých, už jenom mladistvých, jo. Takže bez doprovodu mladiství, no takže to se může říct jakýkoliv věk, takže i fousatý to můžou být. Ano, budou mladiství, ono bude 40, ale bude mladistvej. A bude mít 40-50 členů rodinných příslušníků a podle ženevské konvence, já myslím z roku 56 nebo tak nějak, scelování rodin, tak budou muset ty státy přijmout tu celou jejich rodinu a máme je tady. Mě ještě zarazilo docela, sledoval jsem takový, je bloger nebo vloger, jak se tomu říká, prostě člověk, který natáčí ty videa z LA.
myslím, Sopor nebo Sopor, nevím, jak přesně tak, jak se jmenuje, ale on tam v tom jednom videu říkal o tom, jak to tam funguje teď v Americe, ale že tam najednou v LA se tam objevují vojáci. Což mě teda úplně překvapilo a i on taky, že to prostě tomu obyvatelstvu moc nepřidalo, ale najednou z ničeho nic se tam objevila armáda. Takže tak to jsem si říkal, toto jedou teda pěkně na postru. No, jestli si pamatujete, tak když jsem kdysi před časem, když jsem mapoval podle všech dostupných informací o postupu nového světového řádu, tak tam byl jeden oddíl věnovaný Spojeným státům, kde se uvádělo, že vypukne ekonomická krize a že začnou občanské nepokoje a proto se ve Spojených státech dopředu vyráběly plastové rakve pro dva lidi, kdy vidět videa, která tam jsou, proto se posilovala Národní garda a proto se změnil ústavní federální zákon Spojených států, protože do té doby zakazovala ústava ozbrojeným silám Spojených států zásahy na vlastním území. Tam směli zasahovat pouze policisti, šerifové a Národní garda. Ale tehdy, bylo to za Obamy, se změnil ten zákon, takže dneska už armáda Spojených států může bombardovat nejenom Jugoslávii, ale může bombardovat třeba, já nevím, Los Angeles. V případě, když by to na to šlo. No, tak už mi to docela zapadá. To jste myslel tý FEMA kempy? Co oni tam dělali s těma rakvema, protože já jsem tenkrát viděl, že tam prostě různě na územích začínají být budovány ty FEMA kempy a tam schromažďují tyhle si pro ty nepohodlní lidi anebo prostě pro ty mrtví. No, tak to je bylo. A další ještě věc, která k tomu napomáhá, protože uvědomte si, že oni to ti Američani vědí. Tam se nevyprodal jenom toaletní papír. Víte, co nejvíce prodávalo ve Spojených státech díky koronaviru? Zbraně. Jo, to jo. Ty se vykoupili zbraně, protože ti Američani vědí a mají velkou zkušenost s Katrin v New Orleans, co se děje, když najednou přestane fungovat zásobování. A protože ti američtí Deep State moc dobře vědí, proč ty lidi si kupují zbraně, proč se a střelivo teda, to je vykoupený, tak proto oni zase nasazují ty vojáky. Jenom tak jako pro uvědomění tadyhle, snad já nevím, jak dlouho tu budou ty lidi schopni držet té karanténě a za druhý, jak ty lidi to budou schopni finančně utáhnout. Ale v té Americe prostě tam žijou ty lidi vlastně z měsíce na měsíc. Oni tam žijou v luxusním prostředí, nebo dá se říct docela dobrým prostředí, ale žijou z měsíce na měsíc strašně vysoký nájmy a k tomu prostě na internet a poplatky na televizi, na auto a tak dále najdlo $300-500. Jo, ale prostě ten nájem, ten jim sežere strašně hodně, jo. To je o těch 1500 a to jsou za vyloženě, to byste se tam ani možná, to by 90% lidí tady z Čech by se tam ani nevyspalo, co jsou tam za špalinky, ale prostě teď v téhle chvíli, když mají zavřený třeba v tom LA, co tam říkal, že tam mají zavřený ty krámy a tak dále, ty lidi nemají na nájem. A i když jim třeba ten majitel počká a odloží jim to na další měsíc, na další, tak oni to nebudou schopni zaplatit. Protože víc jak polovina platu, prostě to oni nejsou schopni ten další měsíc platit za dva ty nájmy nebo tři nájmy, to prostě nejde. No. A o to rychlejc půjde většina lidí, kteří jsou v Americe, prostě budou bez domova. Jo.
A nebo budou, protože už je tam velké procento lidí, už dneska. Bezdomovců. Nejenom to taky, ale kteří ještě mají práci, ale nemají na ten nájmy, tak u každého většího města jsou plochy velké, kde je přivedeny sítě a tam lidi žijou v uspůsobených karavanech. Ano, ano, přesně. A přesně tam tak žijou i v současné době, teda když budu mluvit o tom LA, takhle v autech, že se vyspí, oblečou se a do práce. Ano, ano, ano. Ale co jsem chtěl, co mě teda zarazilo, on tam říkal, že tam mají kolem 70 až 90 tisíc bezdomovců. To je 10milionové město, ale přece jenom. Přece jenom prostě těch bezdomovců je tam strašně moc. A teď v okamžiku třeba v tom Daltonu, tam je, to jsou prostě úplně bezprizorní lidi, ty koronavir, nekoronavir, prostě ty to prostě na to pečou, ty prostě nemijou všechno. No jistě, a právě těch lidí, a bezdomovců tam přibývá právě, protože Američani jsou, Amerika jako stát je na tom velmi špatně, tak těch přibývá. No a tyhle ty lidi půjdou, když budou mít hlad, tak co půjdou? No půjdou tam, kde to jídlo bude mít, to znamená, budou útoky nejenom na supermarkety, tam to ta Národní garda uhlídá, no tak budou útočit na ty domky před těch předměstích, té střední vrstvy, kde budou předpokládat, že tam nějaký to jídlo bude. Proto se ozbrojují ty lidi taky tam, protože to vědí, co je tam čeká. Teď jste mi připomněl, že vlastně ten bankéř a teď nevím, Goldman Sachs, že to byl prestižní ekonom, který se vyjádřil v tom smyslu, že prostě bude Amerika v roce 2020 prostě v takým polovojenským stavu, že prostě lidi budou vykrádat a tak dále, ano, nebudou mít peníze. Toho se můžeme dočkat. Pamatujete na to? Ano. A bylo to, je to tak 2-3 roky zpátky, co to zveřejnilo. Ano, já vím. Já vím. No. Tak jo. Mějte se. Vy taky, mějte se. Naschledanou. Tak tady by mu ještě zapomněl jste odpovědět na uvolňování promoření. Tomáš mi píše. Tak to jsem nezapomněl, ale vzal jsem telefon. Takže já řeknu, ono to rozvolňování je v podstatě totéž. Jak to chtějí pustit, je to v podstatě totéž. A já mám opravdu obavu, že pokud se ta přísná karanténa tak, jak je teďka, a odsouhlasil se teď těm policajtům ohromné pravomoce, já s tím nesouhlasím, tak jestli to opravdu uvolní, a říkali, že to od úterka uvolnějí, příštího, myslím, tak počet těch nakažených, ale i počet mrtvých bude stoupat. A já se bojím, že řeknu to takhle, kdyby ta karanténa taková hnosná, hrozná, jako je teď, i s těma všema opatřeníma, pokutama, já nevím čím ještě, trvala půl roku, tak do tého půl roku by ten virus mohl zmutovat. Já jsem slyšel názor nějakého odborníka, že ten virus musí zmutovat do mírnější formy, protože by jinak zabil hostitele a zabil sám sebe, takže podobně jako španělská chřipka během času zmutovala do toho, že tam už nebyli mrtví, že to ty lidi přežili, takže takhle zmutuje tenhle ten COVID-19, ta nemoc, ten virus, a že tady bude na furt, že se ho nezbavíme samozřejmě, ale naučíme se s tím žít, on bude slabší, nebude tak smrtelný a bude záležet teď jenom na čase, jestli dřív pozabíjí desítky tisíc lidí, anebo jestli dřív zmutuje a najde se na to nějaký lék, v případě vakcína. Tak takhle asi. Tak já mám ještě telefon, poslední telefon, protože máme po desáté. Dobrý večer. Dobrý večer, já jenom jsem chtěla vám říct, ten dlouho mluvil, tak jsem chtěla prostě opožděně tomu panu Kulerovi jako poděkovat, že tak mluvil, nebo má úplně stejné názory, jako já, úplně se shoduje. Všecko, co říkal, tak jestli on poslouchá, takže poděkování panu Kulerovi. Dobře, vidím.
No a ještě s tím, jak jste říkali, to promoření, to je úplně smrtka na národ. My fakt poumíráme hodně. My lidi, toto je nebezpečné, to by nemělo být dělané tady, toto vypuštění toho koronaviru, že? To je hruza. No jistě, to je biologická válka v podstatě, ano. To je úplně je to biologická válka pro zmenšení počtu lidí, kde to oni mají naplánované s tou farmaceutickou, tou a lékařema, aby nás likvidovali a udělali si jenom svůj druh počet lidí, co oni si chtějí mít. A toto je vražda tady s tímhle promořením. To je opravdu vražda farmaceutikou a těma globalistama na nás lidi. Ano, tak a já přeju vám dobrou noc. A děkuji za telefonát, že jste vzali. Irena, ano? Ano, dobrou noc. Naschle, dobrou. Tak vážení přátelé, to je pro dnešek všechno. Já se s váma loučím, ale ještě než se rozloučím, tak musím říct jednu věc. Já jsem hrál tam nahoru Tereze Spencerové, protože nám tady ty její komentáře budou opravdu, opravdu moc a moc chybět. Ale musím zahrát ještě jednu písničku na závěr. A to je Ivetě Bartošové. Protože Iveta Bartošová by se dneska dožívala 54 let. Bylo jí 48, když skočila pod ten vlak. Byla to opravdu krásná ženská, jedna z našich nejlepších řekl bych, zpěvaček, protože mi se hrozně líbila, jak zpívala. A myslím si, že je to škoda, že neunesla. Byla nervově labilní. Je to moc škoda. Já jsem se dneska na to koukal, na její klip písně Tichá píseň a říkal jsem si, takhle krásná ženská, takhle krásně zpívala a tak špatná psychika, bohužel. A jak to říkal Jarek Nohavica, když jsme na něm byli tenkrát na koncertě, uštvali jí bulvární novináři. Takže tuhle písničku, ona je delší, ale krásná, tak tuhle písničku Ivety Bartošové, Tichá píseň, věnuji na vzpomínku na Ivetu Bartošovou, která by dneska měla 54. narozeniny.